Tak v posledních pár minutách si teda projdeme ty handy. Měli bychom tady, já jsem vybral napříč prostě tady těmahle čtyřma situacemi, které můžou nastat, nějakých asi 20 hand. A v podstatě by to teďka mělo odpovídat té strategii, co jsme si tady vypsali. Takže se podíváme, jestli to jsem nějak tak zahrál zhruba. Takže tady máme flush draw. Čelíme trošičku vyššímu sizingu, nějaký half pot. Tohle to není handa, kterou bych chtěl checkraisovat, není to silná draw, byť je to asi lepší board pro mě spíše, ale tady jsem se rozhodl jít call. Přišla desítka, soupeř pokračuje. Teďka mám flush draw plus pár, takže tady samozřejmě budu callovat znova. No a tady na sedmičce se mi neskompletoval draw a soupeř je zase vysoký sizing, tak tady jsem se rozhodl přímo foldnout. Jo, nebudu k tomu dávat žádné větší komentáře, jenom si prostě projdeme ty handy, jestli sedí ty strategie, co jsme si řekli. Tak, tady zase 8-10, SO9-2. Tady bych asi taky většinou chtěl kolovat. Tady určitě, protože to je vyšší sizing, jak jsme si řekli, to znamená, tady budeme hrát jenom call. Teďka přišla sparovaná karta, která určitě není dobrá a ještě v kombinaci s tím flop sizingem tohle to chci určitě přímo foldovat. Jo? Takže tady je třeba jedna z těch situací, kde třeba vím, že mají začátečníci trošičku problém v tom tyhle ty handy foldovat, protože vidí tu draw, ale to je přesně ta situace, kdy tu draw musíme vlastně foldovat. Tak tady máme situaci, kdy jsme zase ti agresoři my preflop, na flopu flush draw, takže c-betujeme klasicky, to bychom dělali s celou rangí. Na turnu karta, na které určitě zpomalovat nechceme, takže pokračujeme normálně za dvě třetiny. Tak, soupeř foldnul. Jo, jsou to takové velmi jednoduché, prostě handy jsem jenom vybral, jenom abyste viděli, jak to zhruba v praxi vypadá. Tak, tady máme combo draw, jsme mimo pozici, takže tady bychom určitě měli hrát přes check raise a určitě bychom chtěli i se steknout rovnou na flopu, pokud by se nám stalo, že by soupeř šel 3-bet. Jo, tohle je value handa, takže jdeme check raise. Tak, tady Proč ten vysoký race? ještě jednou. Proč ten vysoký race? Nepřipadá mi moc vysoký. Nějakých 4x. No, to je jako v poje, jsme mírně deep. Tohle jako, jestli tady použijete 7, 7,5, 8, si myslím, že já skoro jedno. No, ty kolem těch 4x to většinou bývá. Ten To znamená, sizing. když se dostám líbe, tak to šavnem. Jo, to je value tady tohleto. Tak. Tady jack 5. Super c-betuje, je to half pot. Není to ještě úplně ten vysoký sizing, spousta lidí používá half pot s celou rangí. Board je to lepší pro nás, máme tady flush draw plus gut shot, takže tohle chci určitě check raiseovat. Na turnu velmi agresivně budu pokračovat dál. Volím trošku vyšší sizing než pot a to je z toho důvodu, že jsme trošičku více deep a chci si to nasizovat tak, abych mohl v případě, že hitnu, abych mohl šavovat. Tady se nám neskompletovala draw, to znamená jdu check, ale samozřejmě v tomto případě máme i nějakou showdown value, to znamená můžeme občas i na toho checka vyhrát. A jinak bych ale určitě šel check fold, kdyby soupeř se rozhodl šavnout. Soupeř checknul back, nevíme co měl, tuším, tady jsem vyhrál. Tak jakož na rybu, když jsme hitli toho checka, tak tam zahodit teda. Jo, jo, zahazoval bych to, no. Aha. A důvod? Jednak si myslím, že lidi neradi blafují na boardu, kde se skompletovalo nebo neskompletovalo tolik draw. Nebudu dostatečně thin value betovat. Vůbec bych se nedivil tomu, kdyby tam lidi třeba čeknuli občas, no, těžko říct, no, možná queeny nějakého ace jacka ve spadech.
nevím, jestli třeba v teorii dokonce nebude tohleto value šach třeba s desítkami, jo, ale to teďka jako nechci říct. Ale myslím si prostě, že lidi tady budou spíše uvažuju, jestli máme nějak dobré blokry. Jako teoreticky by se tohle ještě asi dalo konout, jo? To bych musel udělat na to nějakou analýzu, ale tak jako intuitivně bych spíše asi inklinoval k foldu. Takže za něj něco jako SO Jack, King Jack, anebo Queen plus jsou prostě easy shot. Já si myslím, že určitě. Jo, ale otázka je, jestli to třeba právě nešavne, teďka uvažuji nad tím, jestli by to třeba nešavnul ten člověk dřív. Už třeba na tom flopu nebo na turnu. A potom třeba těch silných kombinací nemá tolik na tom riveru. Mně by se asi zpětně třeba tady i ten call líbil, jo. Ale určitě už tady nechci jako šavovat s touhletou handou. Možná by se dal zvážit třeba nějaký malý sizing, jo. Ale tohle to jako není předmětem tady tohle coachingu. Tady jako je důležité to, jak hrát tu draw, jo. Tak, 10-9. Tady máme gutshot, takže tady by nás to nemělo překvapit, tady si betujeme celou range, přišla sparovaná karta, to znamená tady jdeme check back. A pokud soupeř checkne znova river, tak bych tady blahoval vždy. Jo, protože queenu si dost často betne sám, spousta lidí si betne samo i osmičku, takže si myslím, že tady má buď to nějaké ace high, nějakou třeba čtyřku, poky trojky, poky dvojky, takže určitě si teďka blafovat. Tak 9-7, blind versus blind. Čelíme seabetu na boardu, který je velmi dobrý pro nás. Máme tady flush draw plus gutshot, takže jdeme raise. Jo. Že je dobrý pro nás. Ještě jednou. Že je dobrý pro nás. Nerozumím ti teďka vůbec, špatně tě Co slyším. říkáš, že je dobrý pro nás? Že proč je dobrý pro nás? Proč je dobrý pro nás? Zase jo, nízký, koneknutější board, nebo neúplně ten nejvíc koneknutý, ale já se jenom rychle pám do range, jestli tady máme. Obecně, jakoby, tady ty nižší boardy, kde jsou hlavně jakoby velmi dvě nízké karty v kombinaci třeba s desítkou na nejvýš, tak trefují část range naší, kterou my tam kolujeme, kterou nemá soupeř. To jsou právě nějaké handy třeba jako 5-2 suited, 6-3 suited, 7-3, 8-4 suited. Jo, tohle to soupeř neotvírá vůbec. 10-2 suited možná taky ještě, jo. Naopak boardy, které jsou vyšší, to znamená King Queen 10 třeba, tak ten je jednoznačně lepší pro soupeře, protože my nemáme tyhle ty nějaké silné handy na tom flopu, protože jich spoustu tribetujeme před flopem právě, jo. Měl čeknout teda. Jo, já bych tohle to určitě hrál přes hranček, pokud ten člověk seabetne za ten nízký sizing, je to skoro určitě range bet, to znamená potom já jdu velmi agresivně raise a draws tam určitě budou skoro všechny, si myslím. Jo, můžeme klidně udělat potom třeba i nějaký coaching na to, pro koho, jak vypadají jakoby lepší nebo horší boardy, jo, ale jak říkám obecně, nízký board v případě Big Blindu tady lepší pro něj, ten vyšší zase pro soupeře, pro Small Blind. Tak ještě si dáme pár hand. Tady zase straight draw. King. Potenciální scare karta pro soupeře a zároveň nám vlastně ze straight draw udělala combo draw, takže pokračujeme se sizingem. A vzhledem k tomu, že King je velmi dobrá karta pro nás a můžu teďka určitě vyfoldovat handy jako 9 Jack, 9 Queen a podobně, tak tohle je zrovna situace, kde tu misnutou flush draw v podstatě
podstatě i straight draw bluffovat chci. Jo, takže splňuje to ty důvody, proč chci barovat ten, a vlastně i potom důvody, proč chci barelovat river. Jo, je to scare karta, kdyby přišla třeba ještě ESO, tak by to taky bylo docela dobré. Ale myslím, že už jenom tady to káčko určitě je scare karta, která nám umožní blofovat river, protože soupeř call na jednou nějaké právě handy, jak jsem zmínil. Jack 9, Queen 9, třeba možná i na desítku vytváříme poměrně velký tlak. Handy jako třeba 5-6 v diamondech, ESO 5 v diamondech, co určitě foldne. Jo, takže. Tady máme flush draw. Sparovaná karta, ještě ta druhá, což bývá většinou ta nejhorší. Takže tady by měl být určitě check. Takže jdeme check back. Na devítce soupeř čekuje a my blafujeme vždycky. Jo. Tady teda soupeř callnul, nevím co měl. Měl zrovna handu, kterou by určitě na riveru neměl čekovat, určitě by měl betovat. Ale to nás nezajímá, prostě z dlouhodobého hlediska tohle jsme zahráli správně. Kolik by měl sázet? Kolik by měl sázet? Já bych sadil tak tu třetinu asi. Jo, na té desítce hraju dost pasivně, to znamená, mám tam v checkbacku i nějaké kingy, nějaké esa, to znamená, určitě bych za něj jako nebareloval nějakým vysokým sizingem, navíc je to kompletující karta, na to nezapomínat, to znamená, tady občas budeme mít v tom checkbacku i handy právě jako queen jack. To znamená, spíše tady jdu za tu třetinu, abych dostal call od queen, od jacku. A zároveň se protektoval právě před tím, aby nebo vlastně s kingem se jako nepotřebuji protektovat, tam budu kolovat vždycky vůči betu, ale určitě tady jsou nějaké handy, které mi zaplatí ten river vůči té třetině. Nějaké zvědavé koly, třeba i z 5x a podobně. Nějaké třeba jack 9, queen 9, teďka co hitnuli river. Tak, 9-5. Lepší board pro nás, soupeř checknul, což udělal správně, ale jak jsme si říkali, pokud lidi checknou, máme draw, ještě navíc je to dobrý board pro nás, budeme betovat až do riveru, to znamená začínáme na flopu za třetinu, vy na micro stakes můžete klidně začít i half potem, vůbec by mi to nevadilo, na turnu pokračuju a soupeř folduje. Na riveru bych určitě ten bluff chtěl dokončit. Tak, queen jack. Tady máme straight draw, na turnu karta, která nic nemění, to znamená určitě chci pokračovat ze straight draw. Já tady volím overbet, už jsem dneska zmínil, že o tom jsme se zatím nebavili. Já jsem vám zatím doporučil, ať hrajete třeba něco jako blízko potu. Klidně můžete občas zkusit nějaký overbet, pokud budete vědět, že ho použijete správně, ale jinak použít tady vysoký sizing až někde k potu bude taky úplně v pohodě. Proč tam jde vůbec ten overbet? Ještě jednou? Proč overbet? Proč overbet? No. Tak přišla blank karta, to znamená karta, která nic nekompletuje, nic neřeší. Já mám silnou draw, navíc blokuju nějakou potenciální flush draw. To znamená, tady určitě chci betovat jako velmi vysoký sizing, dělat tlak na handy jako desítku hlavně asi. To znamená, že to sami udělám i Jack 9. Jack 9 bych asi taky chtěl, protože to je vlastně taky straight draw. Queen 9 si může být Ace Queen a Ace Jack asi taky, no. Ty gutshoty taky docela by mohly být, ale nebavme se teďka jako o overbetu tady, jo, bavme se čistě jenom o tom, co bych hrál na microstakes a tam bych šel prostě vysoký sizing blízko potu, ale týká se to tady určitě i těch gutshotů teda, jo, gutshoty bych tady šel taky určitě vysoký sizing. Tak. Flash draw, kdybychom měli flash draw na tom boardu.
Takže to jo. Taky si myslím, že to je určitě, no, vysoký sizing, Overtime. jednoznačně. Tak King 3. Tady čelíme vysokému sizingu, navíc na boardu, který není pro nás nijak dobrý. Takže tady budeme jenom callovat a případně checkraisovat až ten. Sparovaná karta není dobrá pro nás. Soupeř navíc volí pod bet, to znamená, je tady těch red flags už hodně. Jo, vysoký sizing na flopu, vysoký sizing na turnu, navíc sparovaná karta, tohle jednoznačně fold. Tak, blind versus blind, 5-2 suited, dobrý board pro soupeře, to znamená flush draw tady raisovat nechci, a už vůbec ne takhle malou, navíc je to spárovaný board, to znamená, už tady má soupeř i nějaké full housey. Tak, na Jackovi, tady jsme si řekli, že bychom chtěli velmi agresivně stebovat, já bych na mikrolimitech to asi stejně udělal, ale tady vím, že jsem šel check, jo, tady možná tu handu jsem tady ani nemusel dávat, protože to vlastně nekoresponduje s tím, co jsem dneska říkal, ale to už je třeba nějaká z těch situací, ke které se časem dostanete, jo. Tady ten check jsem udělal z toho důvodu, že prostě ten board je velmi dobrý pro něj, je spárovaný, jsou tady dvě flush draw, moc nevím, co to znamená, že tady znovu jako čekuje. Myslím si, že může hrát asi docela agresivně, takže já tady spíše čekuju, protože nechci dostat check raise a případně bych bluffoval až river. Jo, tady soupeř betnul, takže tady samozřejmě foldu. Tak, queen jack, zase straight draw, c-bet na flopu, dvojka, dost podobná situace jako předtím. Jo, tady jdu zase overbet, na vašich stakes prostě sázka skoro o velikosti potu, nebo prostě, abyste hlavně věděli, že tady můžete sázet a můžete sázet hodně agresivně. Jo, určitě se jednou dostaneme i k těm overbetům, ale tady jste viděli zrovna nějaké dvě handy, kde jsem to použil. Tak, tady jsme mimo pozici, špatný board pro nás, ale máme gutshot, čelíme c-betu za half pot, checkraisovat určitě nechci, takže jdu jenom call s gutshotem, na turnu, nevylepšil se můj gutshot, nedostal jsem ani desítku, ani queenu, nebo toho jacka teda, a na druhý barrel přímo folduju. Tak 8-7, máme flush draw, jdeme c-bet na flopu, jdeme c-bet na turnu, pokračujeme. Tady dostáváme check raise, myslím si, že tohle to určitě můžeme rovnou foldnout. Máme slabou flush draw, takže tady jdeme přímo fold. Tak ještě máme poslední tři handy, tak já už to asi dojedu, dneska je to trošku delší, snad vám to nevadí. Tenhle ten flop můžeme i range checkovat nebo cheatovat, to znamená betovat silné kombinace, ale já už jsem to hodněkrát zmiňoval, že já i ty i takovéhle boardy někdy zkouším si betovat, protože si myslím, že lidi to nedostatečně check raisují. Takže i na nějakých vyšších stakes vidíte, že prostě se nebojím si betovat i tenhle flop. Soupeř jde call, jo, tady máme teda gutshot. Přichází spárovaná karta. Zase jo, měli bychom hrát pasivně, to znamená jdeme check back. A King, výborná karta, pokud by soupeř checknul, tak budu určitě bluffovat. Tady se rozhodl betnout, takže my jdeme fold. Tak 7-5, tady trošičku vyšší sizing preflop, ale myslím, že tenhle ten hráč to používal běžně, tady tyhle ty vyšší sizingy. Tak. Soupeř checknul, takže moje strategie, tady mám gutshot, agresivně bareluju do něho. Takže na flopu začínám třetinou, vy můžete i half potem, na turnu pokračuju, soupeř folduje. Určitě bych zase ten bluff dojel až do konce. Za něj dobrý check, ne? Nebo? Za něj? No. To je takový board nikoho, bych řekl. No, ono většinou, ono v teorii to je totiž tak, že spousta boardů je tak nějak mix, jo. Že některé handy vysloveně jsou preferované na bet, některé naopak na check, ale my se vždycky snažíme to nějakým způsobem simplifikovat
A já si to simplifikuju tak, že takové ty boardy nikoho spíše seabetu než čekuju. Jo, ale tohleto není jakože moc dobrý hráč. On by určitě seabetoval, kdyby měl silnější handu, pokud má slabší, tak čekuje, to znamená, to je to, co přesně dělají i slabší hráči na těch nižších stakes. A ten jejich check je prostě slabý. A to je ten důvod, proč já tady chci takhle agresivně potom barelovat. A kdyby si betnul, tak to raisneš nebo ne? Tady si myslím, že by se to docela i dalo raisnout. Samozřejmě BVB spoty jsou trošku specifická kategorie. Tady se raisují i trošku neintuitivnější handy. Ale s tím, že máme gutshot, máme tady nějaký potenciál i na flush, backdoor flush, tak ano, to by se dalo i raisnout, tahle kombinace. Tak a poslední handa dneska, SO3 suited, na flopu máme gutshot, to znamená kolujeme gutshot, přichází queena, soupeř betuje, tady dokonce vyšší sizing, ale i kdyby betoval menší sizing, náš gutshot se nevylepšil na pár plus gutshot nebo na nějakou lepší draw, to znamená jdeme přímo fold. Raise na flopu je určitě možnost, ale já bych tady vybral třeba kombinace, které mají backdoor flush draw. To znamená v clubech, v diamondech nebo ve spadech bych preferoval určitě víc. Jo, myslím, že i v teorii to bude preferovanější kombinace než ta v hardech. Je možné, že i tohle tam bude, ale kdybyste tady šli checklist, asi mi to nějak jako speciálně nevadí, jo. Ale pro tady ty nižší limity si myslím, že když si to budete simplifikovat na call, když prostě vidíte, že nemáte backdoor flush draw k tomu gutshotu, tak klidně jenom callněte, jo. Já to tak většinou dělám taky. Kolik bys koloval na tom turnu? Co bych koloval? No, kolik bys koloval? Ne, říkám, že bych nekoloval, tohle to určitě je fault. No a mě zajímá, kolik bys koloval? Žádný sizing. Žádný sizing? No, jedině třetinu, jo, ale to jako většinou třetinu, jako second barrel, jednak to není v teorii optimální a jednak toho lidi většinou ani moc nedělají, takže no, jak říkám, gutshot se nevylepšil, takže jdeme přímo fold. Navíc queena zase lepší pro něho určitě. Jo, tady rozhodně jdeme fold. Je to nějaký dobrý sizing na tom turnu? Ne, já si myslím, že ne, že jako vysloveně podbet asi nebude dobrý, no. Takže buď jako 3/4 nebo overbet? Nevím, jestli by tohle byla preferovaná karta na overbet, asi jo. Ale jako já ten podbet jako moc tomu jako nerozumím, co to znamená. Pro handy, které chcou sázet prostě 2/3, je to moc vysoký sizing a pro handy, které chcou sázet overbet, je to zase příliš nízké. Takže buď radši 3/4 nebo overbet teda. Určitě. Dobře, to by byla teda poslední handa. Já doufám, že ta ukázka se vám líbila, že jste tak nějak zhruba pochopili, jak ty draws teďka hrát v těch single race spotech. My se v příští měsíc asi už zaměříme na nějaké jiné téma, asi bychom začali nějaké tribet poty možná, nebo cokoliv, co by vás zajímalo, klidně mi můžete, buď mi napište zprávu, nebo tady někde do low stakes, ruky, do coachingu, nějaké tipy, co by vás zajímalo, jo, je to pro začátečníky, takže i kdybyste chtěli nějaké základnější téma, není problém samozřejmě. Nějaké multiway poty. Dobře, dobře. Jo, souhlasím, že jich tam určitě je hodně. Můžeme zkusit vymyslet nějakou jednoduchou strategii pro multiway poty a určitě budeme i v těch dalších koučinkách tak nějak jako navazovat na ty informace nebo na ty strategie, které jsme tady vymysleli. Tak jo, já vám teda dneska děkuju za pozornost, děkuju vám za diskuzi a slyšíme se teda u některého z dalších coachingů. Mějte se fajn a čau čau. Díky, mějte se.